Po 24 hodinách od ověření by YouTube měl zpřístupnit na našem kanálu možnost živého vysílání. Můžeme začít vysílat buď pomocí tlačítka Vytvořit a dáme tady Spustit živé vysílání, anebo je tady ikona Spustit. Je to úplně to samé. A vezmeme si teď ten úplně nejjednodušší příklad, kdy začneme teď hned streamovat živě z našeho počítače, z naší webové kamery. Tak v takovém případě, pokud spouštíme tu službu poprvé, musíme povolit, že chceme YouTube dát přístup k mikrofonu a ke kameře. Jakmile to uděláme, tak se zobrazí informace o streamu, tak já tam třeba napíšu konzultace informatika. A nyní mám několik možností. Ta první je, že můžu nastavit viditelnost toho videa. Já si teďka dám, že chci, aby to bylo neveřejné. To znamená ideální způsob pro třeba nějakou neveřejnou konzultaci, kdy chcete, aby se na to mohl dívat jenom ten, kdo má odkaz. Třeba pošlete studentům do mailu ten odkaz. Nebo SMS-kou. Můžete také naplánovat na později. To znamená, to je ideální stav, když chcete třeba zítra odpoledne mít konzultaci, chcete se na to připravit, dáte naplánovat na později a už vám YouTube vygeneruje odkaz, který už dneska můžete odeslat a zítra se k tomu všichni připojí. My si pro naše účely zvolíme tu nejjednodušší variantu, že teď hned začneme. Takže nebudu volbu naplánovat na později zapínat. Dáme, že video je určené pro děti. A případně můžeme zvolit ještě další možnosti, ale ty nás teď nezajímají, nejsou důležité. Dám další. A za chvilečku budu vysílat živě. Tak, teď můžu ještě změnit trošku nastavení toho streamu, můžu si třeba přejmenovat. Můžu už teď poslat odkaz, který bych třeba poslal e-mailem. No a můžu jít do vysílání. A teď ještě pořád nevysílám. A teď už vysílám. Teď už mi YouTube napsal, že jsem v přímém přenosu a také tady vidíte, že běží ikona, že jsem živě, běží tam nějaká indikace. No a já zkusím Pavlovi, svému, který mi dneska hraje studenta, tak mu zkusím poslat odkaz. A jakmile se na to Pavel připojí, tak vidíte, že tady je ikona diváka. Takže teď už na ten můj živý stream se dívá jeden divák. Tak zatím to není nic moc, ale každý youtuber nějak začínal. Tady dole vidíte indikaci. Můžete vypnout mikrofon a můžete třeba i teď v průběhu toho vysílání znovu zobrazit tu adresu toho streamu a můžete ji někam poslat. No a když potom chcete ukončit, tak dáte ukončit stream. A nyní můžeme ten ukončený stream upravit ve studiu. YouTube ho uloží, takže nemusíte vůbec nic dalšího řešit. A ten stream najdete uložený tak jako každé jiné video v YouTube. Ještě bych možná rád zdůraznil častý dotaz. Kde najdete, na jaké adrese najdete ten stream? Ta adresa je pořád stejná, takže i po uložení je ten odkaz pořád stejný. Takže když už jste to jednou studentům poslali, tak ta adresa platí i potom pro to uložené video.